Dobrý den, vážení posluchači. Vítám vás už po 19. u pivovaru Čech, Moravia, Slezska. V 18. díle, v tom minulém, jsme si povídali o pivovaru Jadrníček v Náměšti na Hané a slíbili jsme si na konci nahrávky, že se sem dnes vrátíme, proto abychom si jej prošli a sliby se mají plnit. A proto i dnes vítám u mikrofonu Liboše Jadrníčka a s ním si projdeme místní pivovarský provoz. Tak já myslím, že můžeme vyrazit. Tak dobrý den. Tak Luboši, a vyrážíme tedy na prohlídku vaším pivovarem. Tady je schod. No jo, už cítím povědomou vůni. Už se blížíme k vartě. Ano. Cítím mláto. Opravdu dneska se vaří. No. Je to poznat. Jak jsem říkal, dneska se vaří. Takže a tady jsme přímo na varně se nacházíme. Takže co vidíme, Luboši? Přímo před námi je varna, 10 hektolitrová varna, která se skládá z cezovačky, mladinové pány a vyhřívky. A kolik má teda obsah ta varna? 10 hektolitrů. 10 hektolitrů, takže to je docela hodně. Jo. To znamená, že tady uvaříte kolik várek najednou teda? Dokážeme za den uvařit 2 várky. Várky uvaříme. Jako když jsme se hodně snažili, nebo takhle časově, tak jde i 3, ale 2 várky. No, to byste tu jeli od rána do večera, no, od večera do rána. Přesně tak, to bychom odsaď ani nevyšli ven. Taky si myslím. Mhm. Popíšme si, jak ta místnost vůbec vlastně vypadá. Vypadá, takže tady jsou, jako ta varna je nerezová, všechno potrubí kolem ní je nerezové, že v místnosti je tady pracovní stůl, jak sládka, stůl, že odvětrávání a všechno, jakože tady je monitor, protože je poloautomatická, takže teploty a všechno řídí, jakože jsou monitorově na monitoru elektronickým. Kdo dnes zodpovídá za to, že to pivo bude dobré, kdo dneska dělá sládka? Vždycky dělá sládek, zodpovídá za pivo. A sládkem je kdo? Sládkem je jakože Luboš Jadrníček. Takže ty? Jo. Aha, takže ty jsi přímo sládkem. Jo, takže jo. To by vděčíme za to, že se ti povedlo pivo. Jo, přesně tak. Dobře. Takže tady je jak takhle varna, že? A vaříme zhruba tu jednu várku, vaříme 10 hodin. Zhruba takhle z tu 11, takhle z 10 hodin se tady vaří pivko, než se celá ta výroba jakože takhle z... Takže 10 hodin to tady trvá na této varně. Je na páru, jakože párou je teplota sežené. Žádný plyn, elektrika párou. Takže párou se to tady... Ještě jak bych to popsal, tady jako co tady všechno se nachází, tady káble, elektronika. Jasně, tak dobře, tak se posuneme zase o kousek dál. Posuneme se dál, takže z varny, když se to pivko uvaří, takže musí se dostat na spilku, že jo? Na spilku, a ta je bez tak dole někde, ne? Ne, hned vedle, bych hned vedle? Aha. Jo, slyším nějaký zvuk. Takže tady se nachází varna, teda varna. Spilka. Spilka, z varny se to přichází na spilku, kde je 5000 litrových nerezových nádob po 1000 litrů. Všechny jsou zrovna teď obsazeny, plný. Jo, takže co se tam teďko zrovna chladí? 11, 13 tmavá a 14 polotmavá. Takže to budou mít lidé, kteří si rádi dají vaše pivo aspoň co pít a... Přesně tak, chystáme se už na sezonu, takže máme všechno... No jasně, tak ono je potřeba se zásobit, protože jak přijde léto, tak nebude za chvilku nic, že? Tak budou všichni žízniví. No, právě. Tak a teď přímo pod námi jako celý ten objekt je posklepen, že? A přímo pod námi jsou jakože ležácky tanky, kteří se chladějou kuži na dva stupně. Kam teď půjdem se podívat do těch? Můžeme se podívat po schodech dolů, jestli můžeme. Dobře, tak jdem. Já už jsem dopředu. No já už taky jdu. No, je poznat, že to už je... Chlad? Chládek. Tak. Tady musí být perfektně, hlavně když jsou velký horka, ne? Ještě pojďte, ještě se schodí, ještě se schodí. Jo, a zase zábradlí po téhleté ruce, jasně. Tak jo, tak dobrý, běž v pohodě, no, zvládnu, jo, ale... Tak, tady už je chlad, tady už je teda úplně chládek. Takže kam teď? Tady jsme přímo teď se nacházíme v ležáckém sklepě, kde je 22 000 litrových tanků. Takže 22 000 litrů piva se najednou chladí? Leží.
leží po těch 30 až 60 dnech se zastává na čebě, kdyby. Takže 11. Tady je vlastně pivo, které sem přišlo kdy teď? Přišlo ze spilky, kdy to po tom týdnu na spilce se to přepouští do ležáckých tanků, takže po těch 10 dnech nebo po 7 dnech, podle toho, jaký to pivko je, se spouštilo sem do ležáckého tanku. A tady si poleží tak ten měsíc, tady dva? Tady se měsíc, dva poležijou a pak se dostávají na čep do sudu a do lahvy. K zákazníkům distribuce. Je tady zhruba 2 až 3 stupně tady máme vychlazený. Je to celkem příjemně teda. V letních měsících určitě jako. Ale i teď jako je to docela příjemný a nevadí mi to vůbec. V letních třeba měsících je tady příjemně. To je ještě lepší, že? Přesně tak. A kde vlastně plníte sudy? Sudy si dostaneme dál, tak teď jsme jakože dostali na vrchu, to je ve podsklepení té budovy. No. A na vrchu máme teď tam je stáčit na sudu, myčka sudu, že? A lahvárna, kde se lahvujeme do 5 lahví do skla. Jakože do menších balení. Jasně. Takže to se odsaď jak kdyby přetlačí navrch do těch na tu technologii k vrchu. Rozumím. Tak já myslím, že se můžeme jít podívat na ty sudy a pedláhle. Jo, určitě. A sklo, ne? Takže můžeme zpátky. Takže zase zpátky, počkejte, budeme muset zavřít ty dveře. Já zavřu v pohodě. Já klidně zavřu, já to zvládnu. Dobrý, jo, jsou dobře zavřený. Tak dobrý. A jdeme teda zpátky. Tak, tady za zábradlí. Zábradlí a jdeme teda mezi sudy, lahve a podobně. Jasně, teď se zatáčí tam. Kona, tak to bych znát. No, já myslím, že jako tady se zorientuju velmi rychle. A budeš se divit, budu možná běhat stejně rychle jako vy ostatní tady. No právě, to je jako s takovou. Tak jo, tak. Takže pokračujeme dál. Pokračujeme dál. To si asi nečekal, že jste rychle aklimatizují, co? To je vidět, že se z pivovaru, že žiju v pivovaru. Tak, ty se nastáčí mě sudu, kde se nachází mě rozvalíčka sudu, která udělá 30 sudů jako za hodinu umije. To je takový menší stroj, ale stačí na tady tu našu výrobu. Jasně, tak jaké sudy používáte? Dřevěné nebo jaké? Ne, nerezové, všechno je nerezové, všechny sudy se musí používat nerezové a máme sudy od 15, 10, 15, 20 litrů, 30 litrů a pak i 50, že jo? No jasně, to jsou ty největší. To jsou ty největší, co se tady u nás dává. Už to nejsou hektáci, jak to byly dřív, a teď už je to takový 50. Takže ti, kteří si chtějí třeba pivo vzít jenom pro sebe. Pro sebe na zahrádku nebo na rodinnou oslavu, tak si můžou vybrat desítky, patnáctky, 15, 20, 30, tady to je ideální na takový zahrádku, posezení u zahrádky, u grilu. Tak, to je ta sudárna, na sudy, že? Jasně. A teď se přemístíme zpátky. Zpátky na lahvárnu, kde máme lahvárnu. Dneska nikdo nic nelahvuje, není dneska, tady dneska je, už máme všechno lahvováno, začátkem týdne vždycky lahvujeme do lahvy. Tak co tu vlastně vidíme, když se tady... Když se tady podíváte, tak jsou tady čtyř hlavy, plnící hlavy, do plně úplně lahve a skleněné lahve a jedna stroj na uzavírání vršková, jako na... Jo, na ty korunky, jasně, korunky, přesně, korunkovačka, korunky, jasně, rozumím. Takhle se dá, jo. Takže tady se nachází a jakože stáčíme do pedlahví litr a litr a půl. To jsou jakože stály. V litrovkách máte to čokoládový. V litrovkách máme čokoládový a v litr a půlkách máme převážně jenom 11 světlou jadroše. To se stáčí speciálně do litr a půl. Jinak ty speciály ostatní máme v litrovkách, ale nebo a dál na zakázku nebo na objednání pro různé firmy, nebo takhle stáčíme do skla 0,3, 0,5 a 0,7. Rozumím. Aha, takže... To taky děláš ty, nebo to stáčí někdo jiný? To už máme tady jakože... Další zaměstnance. Přesně tak, co stáčí přímo lahve, co přijde jenom od pondělí až do pátku lahvuje podle potřeby, podle jaký je zájem o ty lahve, jak prostě se to stíhá. Rozumím. No, předpokládám, že tady to pivo neskladujete, to zase skladujete určitě někde jinde. Pivo skladujeme, jak jsme byli ve sklepě, se skladuje pivko, že jo, protože musí dodržovat nějakou teplotu, je to nefiltrované, pasterizované všechno pivko, takže se musí dodržovat v chladu, takže tam, jak jsme byli ve sklepě, tak tam skladujeme i pivko, který je v sudech, kdyby. A v těch pedlahví. Takže tam skladujeme jakože všechno v chladných místnostech. Ano, prostě. Tam, jak jsme byli dole, pod jo, těmi... Schody. Pod tou varnou, pod tou spilkou, pod těma spilkama, pod tím všem. Jasně. Takže takhle by to bylo jako celý pivovar jsme prošli, který jsme prošli od zváření, po spilky, po sklep, kde se suduje, kde se lahvujou. Luboši, dej Bůh štěstí, ať se vám daří. Děkujeme. Protože to pivo máte výborný a ty ceny, které jste dostali letos na Zvíkově, si je právě zasloužíte. Děkujeme. Tak jo, pivovar Jadrníček v náměstí Náhané prohlídka končí. To byl 19. díl pivovaru Čech, Moravy a Slezska.
Provázel mě Luboš Jadrníček, tak to sládek tohoto pivovaru a jeden z majitelů, říkám to dobře. Ano. Luboši, děkuji ti a ať se vám daří a byl jsem tady u vás moc rád. Děkujeme taky, mějte se pěkně. Loučí se Michal Simon. Nahrávka vznikla 5. dubna 2019.